been done. Perfect, super, thank you very much. Picture. Davidku! No pojď, Davidku, pojď! Kristi, maybe this will help. Davidku, bude džusík? Mňam, mňam, mňam. Davidku, a oj, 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 oj. Ne, Davidek je čumníček, kočíno. Potřebuje vrnidáček. Dámy a pánové, otevřeme je na drink bar, barbecue bar, the grill bar. V oku čtvrté je tady pohádka pod tím stromem tam tím. Velké otečkovi. A jinak hudebně vás doprovází DJ Tony, hrají na svatbách, štinách, na rozhodninách. Okay, come on. All you have to do is just take it and go around the big tree. Davidku, a ne, že to vypiješ. Ahoj, Davidku, čau.
Nazdar. Jsem velký nebo kolik? No hlavně to nevylej tu vodu, Davidku. Maybe he wants to make one more round. Takhle musí to být. Tak. Finish, mocnej, mocnej. Dobrý. Hvězdičkou nebo bez? Má jedničku s krtačkem. Zdravím,
Davidku. David. Tak, David. No. Tam musíš sám vidět, já budu. Na první úder. Davidku! Davidku! Thank you.